Tome, jak to dneska vidíš? Prosím tě, bojím se trošku, že jsou to poslední závody a že všichni budou hodně optimistický. A tím, že to jsou poslední závody, tak nebude třeba tolik vadit to jakoby rozbít nebo si nějak poškrábat, takže se bojím kontaktů nějakej. Takže hlavně, aby jsme dojeli celý i s autem a pokud možno, tak co nejvíc vepředu, ale tak stát se může cokoliv, ten závod bude dlouhý, uvidíme, jak to dopadne. To nevím, jestli hvězda, ale něco se asi tím bude. Thank you.
Na místě druhém August Macbeth. A tím nejúspěšnějším z tohoto závodního víkendu Škoda Octavia Cupu byl a je Tomáš Pekař, Carpet Service. Ceny v téhle chvíli předávají promotér Luděk Diviš a sportovní ředitel Michal Marek. My jsme sehraný. Tak jak to bylo, děkuji moc. Na počest tří nejrychlejších Škoda Octavia Cupu z Jelka Masarykova okruhu. Na prvním místě Tomáš Pekař, na místě druhém August Macbeth a na třetím Michal Borba. Tak tedy... Tenhle...